Tak zrovna se nacházíme v Národním parku Triglav na Slovinsku a čeká nás sjíždění místního veletoku na raftu. Soča. Takže Soča. Tak je to prej Soča, řeka Soča. Tady to jsou strašně hodní pánové, kteří nám tady v těch tropických vedrech, které panují i na horách, ušetřili asi hodinu času, protože nás nabrali autem, že nás viděli, jak se trápíme v tom horku a svezli nás až na naši lokaci. Takže my moc děkujeme. Nakonec neodolal a vylezl úplně až na střechu ve pevnosti Herman, která tady stojí už od první světové války. A výhled ze střechy je opravdu famózní. A tam dole ta malá růžová tečka, to je Terka. Jí se totiž v sandálkách nahoru na střechu nechtělo. A já to šel v žabkách.